Takže ahojte, vítám vás u mojho dalšího videa a tohleto video je nové věci pro morčata 7. Už je to sedmý díl, takže doufám, že si ho užijete a jdeme na to. Takže dneska po škole jsem byla v Přerově a šla jsem do Superzoo a pak jsem šla do nového obchodu, který tam byl otevřený, něco jako zmenšená šantovka. A tam jsem koupila vlastně zbylé věci. Jednu věc a vlastně tam jeden leták vlastně. Takže jdeme na video. Začnu teda tím, co jsem si koupila v Pet Centru. V Pet Centru jsem si koupila tyhle ty dropsy. Nebojte, nejsou to ty dropsy od Maslouna, jsou to od Jimby drops a jsou tam, jsou to zeleninové pampeliška. A vypadá teda takhle, morčíkům hrozně to ty dropsy chutnají, takže já když někde půjdu, uvidíme, tak je koupím. U nás ve Zerimexu je mají, nějak tak za 60 korun, to stojí okolo těch 60, takže myslím, že dobrá cena a určitě na nějakým e-shopu, třeba z králici.cz je objednám znovu, protože morčíkům hrozně chutná, křečkům taky chutnají. Úplně prostě supravy dropsy. A stály teda, hned se kouknem, stály 59 korun. 60 korun, ten mobil nezaostruje, točím na mobil, takže trošku horší kvalita. Ale doufám, že to nevadí. Jsem to chtěla takový rychlostní videjko. Takže 59 korun. Takže není to ani moc drahý, se mi zdá. Od Jimby. Takže tak, takže prostě dropsíky. Má to fakt dobré složení, že tam nejsou prostě úplně super. 100% neobsahuje zrní. Takže ideální pro ně. Morčíky, králíky, křečky, hlodavce prostě. Takže dropsíky. Další věc, kterou jsem tam vzala, byl leták Superzoo, takhle podzimní. Prostě letáček a tady ty zvířátka. To někdy zkusím koupit ten Asan, aby dostal tak nějaký zvířátko a nejsem pozadu. Takže tak prostě leták normální, znáte to? Tak a teď se vrhneme na ty věci, co jsem koupila v Superzoo. Takže první věc je tady pro psy od značky Rasko. Jsou to takové kostičky obaleným masem a ta paní říká, že to můžou aj psi. Je to pro psy, ale že to můžou i kočky. Ale já to budu dávat do psovi, protože víš co, oni vám nakecají vyzvedem, jak jsou toho tolik, že prostě to není normální. A je to 80 gramů. Takže tak a další věc je tady od značky Rasko Fish Chicken Sandwich. Je to pro kočky a zase ta paní říkala, že to můžou psy. A je to 80 gramů zase. A jsou to takové pásky. A prostě pro kočky. Máme i koťátko, takže doufám, že to bude papat. Hned jim to dám teďka po videu. Poklidím morčata, křečky, všechno. Takže tyhle ty dvě věci. Tak a poslední věc je tady od značky Verslaga. Complete Hamster. A Gerbil. A je to pro křečky, protože já jsem vlastně pro křečky mi došlo jídlo, tak jsem koupila tohle a měli to ve slevě 20% sleva na 103 korun 129. Takže jsem mamku poprosila, ať mi to koupí, protože jsem chtěla koupit ještě předtím morčatům a neměla jsem tolik peněz, protože jsme rovnou jeli ze školy vlastně. Tak jsem koupila, tak mamka mi koupila toto a mají to teda poprvé, uvidíme, jak to budou papínkat. Teda pro křečky a pískomily. A když se to osvědčí, což vím, že jo, tak to budu kupovat, ale neseženu to u nás, takže když to budu objednat někoho e-shopu, což určitě objednám toho za stolik, takže bude určitě někdy zase unboxing. Takže tak. Už se tady vykecám hrozně dlouho a prostě se úplně těším, až jim to dám. Určitě budou rádi. Takže dneska budu mít fajnovou večeři, ještě nám okurek, papriku, znáte to. Takže tak a
Napište do komentářů, jak se vám video líbilo. Můžete dát nějaký tipy na videa, ať prostě mám trošku aktivitu. Jsem to jaksi zanedbávala, protože nevím, co mám točit. Nic nového jsem nekoupila a když jo, tak jenom dvě věci a to fakt nemá cenu točit. Sice toto taky nemělo cenu točit, za 4 věc mám. Ale nevadí, chtěla jsem nějaký nový video, takže si napište dolů do komentářů, jaké byste chtěli video. Já vám odpovím, jestli ano nebo ne. Ale určitě vás nesklamu. Dejte like, odběr, nějaký ten pěkný koment, jak se vám video líbilo. A tak a můžete se rozepsat o svých miláčcích, kolik máte zvířat a tak dále. Takže já se s vámi loučím a ahoj!